Na zdraví, já jsem Samuel, a jsi tady se mnou Láďa. No a dneska si dáme jízdu Erlingem v Robloxu CCR-ko. No a jedu tam, nemám to načtaný ještě všechno, jo, takže se nestěžejte v komentářích. No a jedeme za Láďou, ten je na hlavním nádraží. A pojedeme konkrétně na letiště. Takže jedeme za ním. No, já tu ještě nemám načtaný lidi, jo, tak se... Cože? Ještě to lidi nemám dočtaný, já se prostě... No dobrý, už se to načítává, okrem těch kolejí. No tam přijedu asi, hele, já přijedu asi na nástupiště 17. Já přijedu asi na nástupiště 17, už by to mělo hlásit. Už přijíždím, už to hlásí. We will shortly be arriving at. Já už jsem to. Už jsem tady. This train terminates here. Já už jsem tady, vlak přijíždí. Platform 14 terminates here. Přijel jsem na nástupiště číslo 14. Já jsem na 14. Máš to vypsaný na tabuli pro zajímavost, jo? A otvírám dveře. Jsem tu na čas. This is Stepford Central. No už tě vidím, jak tam běží. All change, please. Tak já jedu naspátek. Platform 14 for the 14. Já jedu naspátek, tak si švihni, jo. Airport terminal 2. Calling it. Nahonem, kámo, bo jedu. Airport terminal 1. And airport terminal 2. No tak this train jsem... has four coaches. First class. Nevíš, zabíhnu na to nástupiště. Však po na tu 14. No tak ale rychle, lebo budu zavírat... No rychle, lebo budu zavírat dveře. Shiftem utíkáš. Jo, už tě vidím, jak běží do toho vlaku, no. Tak zavírám. Nejsou zavřený, oni jsou otevřený. Zavírám dveře, jsi v první třídě. Já jsem rychlík, no. A jedeme. Víš, jaké je naší další stanice? Airport Central, čiže teďka nikde nezastavujeme. Welcome on board this Airlink service. Jede přímo, kamaráde. The next station is Stepford. Jo, koupil jsi si vlastně jízdenku do první třídy. No ještě, že tak. Co? On není vykolejný, on jede. To je jenom Bůh. Pršíme. Tady nezastavujeme, projíždíme. From the platform edge. Kon Express, kámo, máme 6 minut do té stanice, aby jsme přijeli. Však jedeme 100 km, to je maximální rychlost tady toho vlaku.
Víc to nepojede. Jo, jinak samozřejmě my budeme mít tady nějaký, budeme mít lidi tady nějaký pískače, to jsou takový, v Anglicku je to dvojitý Včko, ale musíme zahoukat, vysle. Tady je trolej, to tady nebylo, to si pamatuju. Bereme. Teďka následuje stanice teďka následuje stanice Soto Helen Bridge, který ale nezastavujeme, projíždíme. The platform edge. To není speciální vlak, to je normální express. Máme 5 minut do příjezdu do tamtých stanice, která následuje. Bohužel no. A tak to by se dalo dohnat. Ještě jedeme, že je to na pol. Kolik to... No, ty sedíš v první třídě. Tady ten vlak má... Co? Jo. Jedeme z kopce, teďka nabereme rychlost. Jereme, to je... Kámo, tady to nebylo! Tak lebo je to tom, že je nová verze 1.7.0. Tady máme dvojitý Včko, tady máme dvojitý Včko, musíme zahúkať, kvůli tady k tomu přejezdu. Kámo, tady ten trolej, tady nebyl. Projíždíme. Does not stop here. Please stand back from the platform edge. No tady ta stanice byla, ale trolej nebyl. Já jsem tady to hrál cez letní prázdniny, jsem měl tady tu trasu, ale nebyl tady ten trolej. Mne se neseká, já jdu na pohodu. Projíždíme, zahoukám, aby nikdo neskočil pod kola. Poslyš, mám na tobě otázku. Máš rouško? No, v tom vlaku. No v ty první třídě i tak nikdo necestuje si tam sám, takže nemusíš. Já jako strojvedoucí, ale musím. Wow, tak tady to vůbec nebylo. Kámo, máme 2 minuty. Trčíme. A máš i to hlášení v češtině? Kámo, mně se zdá, že talenská trať... Mně se zdá, že talenská trať je dlhšia, jak předtím. Jedeme z kopce! A jsme na mostu. Za 2 minuty jsme tam. No, že by to malo být v pohodě. Mě to připomíná Karlův most. Co to je za stanici? Co to je za stanici? To je hlavní nádraží, ne? To je Praha hlavní nádraží toho jesto, ne? Praha v Robloxu! Praha v Robloxu!
Dame minutku. Jo, jako ta... Kámo, tady je... Co? Koukni se! Co tady ta elektráreň? Kámo, koukni se, co tady ta elektráreň? A tak ty komíny, co to? Konečně budeme po ty dlouhý době zastavovat. Chápeš, ne? Konečně budeme zastavovat. Víme, ale tak... Tak vám dám. Hele, kámo, my tam přijedeme na čas. My tam přijedeme ještě dříve, jak normálně. We will shortly be arriving at Stepford Airport Central. Já ještě uvidím, kde je to. No! Airport Terminal 2. Calling it Airport Terminal 1. And přijíždíme na první... Přijíždíme na první nádraží, kde konečně zastavujeme. Co je letiště? No a tak rychle, bo už budeme za chvilku, už budeme odjezd, takže si švíni. Zavírám! No jo, už odjíždíme. A stihnu se? Stihnu se? Jsi ve vlaku? Jsi? Já tě vidím. Jsi? Já tě vidím. Welcome on board this Já tě vidím, jak se dívky se radce. Airport Terminal 2. The next station is Airport Terminal 1. Tak víš, kde se respavní? Kde si Aer Lingus a respavní se na stanici Terminal 1, jo? Erling? Cože? Dobře, já tam hnedka přijedu. Tak já tady tu stanici projedu. Já tady tu stanici projedu, tady nezastavuju. Já ji projedu. Ne, na terminál 2 zastavím. Na terminál 1 jsem měl zastavit, lenže já jsem to projel, lebo já chci být už hned u tobě. Poslyš, já tam přijedu dříve. The next station is Airport Terminal 2. Už tam jedu, už tam přijíždím, už to bude hlásit. Víš o tom, že na Terminál 2 mám konečnou? Ale já můžu jet zpátky. Terminál 2, já můžu jet zpátky. Už tam budu! Jsem metro. Počkej, já zahoukám, jestli to budeš slyšet, jo? Už přijíždím. Už jdu dole z kopce, už přijíždím. We will shortly be arriving at Airport Terminal 2. This train terminates here. All this change, train please. Is a service from Stepford Central. Black CL. This is Airport Terminal 2. This train terminates here. All change, please. Thank you for traveling with us today. Ne, na terminál jednice ne, já... Na jednotke ne, na jednice ne, já už nemůžu jet zpátky. Poslyš. Spavni se na terminál 2, já tady čekám. Já spavni se na terminál 2, já tady čekám.
Platform 1. Terminál 2. 14, 29. Ešte máš dosť času, ešte máš minútu. Calling at Stepford Airport Central. And Stepford Central. No tak, kde dopředu. First class is located at the rear of this train. Čo mne nevidíš? Sem na nástupišti. Sem na nástupišti 1. Môže budeme odjíždět. Dáme si linku Waterline. Dáme si linku Waterline. Hnodí rýchle dopředu. Dopředu, ne dozadu, dopředu. Vlak už odjíždí. Vlak odjíždí. Jedem. Welcome on board this Airlink service. Cože? Stepford Central. The next station is Posliš, ako si dáme linku? Ja mám koupenou. Posliš, ja mám koupenou hrozne dlouhou linku. Dáme si. Hele, dej si konek a jdi na Stepford Centralu. A přijedu na to nástupiště, ne na to 17. A na to, co tam bylo. Jak jsi tam viděl. Stepford Central. Posíš, víš, jak dlouho to bude trvat, ta trať? 32 minut. Tak, můžu se respavnout, prosím, na... Co? Počkej! Kámo, víš, na jakou stanici se respavní? Víš, na jakou stanici? Respravní se na stanici Sutton Helen Bridge, jo? Sutton Helen Bridge. Že se spavní na stanici... ne, jdi na Benton! Jdi na Benton! Stanici Benton! Benton, musíš si dát konekta aj na Benton. Tady stojí Express. No musíš jít i dolů. Shortly be arriving at Benton. Vlak přijíždí na Benton. No já už přijíždím, už to tady hlásí. St. Helens Bridge. Vlak je tady. St. Helens Bridge. Dveře jsou otevřené. This is Benton. Budeme odjíždět, už zavírám, už je odjíždím. Kdo nestíhá vlak na smůlu? A jedem. Tak víš... na jakou stanici jdi?
Hele, jdi na stanici Coxley, jo? Welcome on board this Stepford Connect. No tak ale rychle, bo máš dost času, jdi na Coxley. V Coxley jsou jenom Coxley. Poslíš, nie, tam nechoď. Hele, v Coxley jsou jenom dvě nástupišťa. V Coxley jsou jenom dvě nástupišťa. Coxley. Jmenuje se to Coxley. Tam jsou jenom dvě nástupiště. Tam jsou jenom dvě nástupiště. Jo. Jo, jo. Vlak už bude přijíždět, možno s jedným minutovým zpožděním. We will shortly be arriving at Coxley. Vlak přijíždí. Ahoj, to neubrzdím. Nebo jo? Jo, this train has three coaches. Na třetím nástupíš, ahoj. Jo. This is Coxley. Tak jdeme. Kabina nejde, kabina nefunguje. Hele. No. Možno jí bude. Možno jí bude. The next station is Bowden. No. Příští stanice Bowden. No, poslíš, já jsem se na YouTube koukal, jaký bude tady další update, a víš jaký? Ne, budou tady jezdit tramvaje. Pokud teda budou. No, veď jo, je to vozidlo. Tak to jo. A škoda, že to by to No, tady ta stanice je taky nová. Poslíš, tady ta stanice už tady byla, ale nebyla taková, jak teďka vyzerá. Počkej, ticho, chci si vypočítat zvuky těch dveří. No to je prostě geniální. No a nasleduje posledná stanice a pak jedeme na zpátek. A pak začne dobrodružství. Už to bude, víš jak to bude dlouhý? Jo, a ty stanice budou ale hezky. Budeš čumet. Welcome on board this Stepford Connect service to St. Helens Bridge. The next station is St. Helens Bridge. Já jsem vyskočil. No, tady je stanice, kterou asi projíždíme. Jo, to projíždíme. Zahoukáme, aby nikdo neskočil pod kola. A tak pro jistotu, chápeš? Znáš ty lidi? Wow, tak tamto bylo nový, tamto bylo nový. We will shortly be arriving at St. Helens Bridge. This train terminates here. All changes. No. Poslouchej, teďka. Budeš muset si sednout dozadu, jo, lebo jedeme naspět. Ale pokud to ubrzdím, ale mělo by sem. Jo, na poru. Jedeme na zpátek. This is St. Helens Bridge. Jedeme na zpátek. All change, please. Thank you for traveling with us today. Jak běží, že?
Jeg naspet. Platform 4 for the 1439 Stepford Connect service. Gamo, můžeš běžet ven, calling it máme minutu čas. Coxley, Benton, Benton Bridge, Hampton Hargate, Water Newton, Rocket Parade, Leighton. Slyšíš ty stanice, kolik jedeme? Edgemead, Faymeer, Westacoast, Milcastle Racecourse, Milcastle, and West Wyvern. This train has three coaches. Já hodem, šéfe. Ještě máš dost času, ještě máš 40 sekund. Hele, lidi, ta kabina toho vlaku je propracovaná. Jako vypadá trošku divně, ale líbí se to. Jo, ale už jsem tady. Už odjíždíme. Nechceš ty sednout do směru jízdy? No, ty sedíš opravdu. Tady jsme udělali lidi, tady jsme lidi udělali menší střih, snad vám to nevadí. A vypadá to, že budeme mít asi spoždění, no. Doufám, že ne 25 minutový. A zatím se držíme podle času, takže je to ještě pohoda. Projíždí! A viděli jste lidi? Jo a jinak! Zapomněl jsem vám lidi něco vžít i tobě, Vlado, že pojedeme se zmluvit železničnej most, který tady je. To jsem nemusel vědět. Poslíš, projedeme jednou stanici, nech to máme rychle za sebou, jo? Nechci čekat na jedné stanici. Tady mám zastavit, ale já nezastavím, to je jedno. A lidi, a viděli jste ve zprávě, že jak region jet, takový ten žlutý, nebo do toho kamionu červeného, tak já jsem tam byl v tom vlaku. Jako, a ty jsi v jakom vozu, prosím tě? Prostřední. A tak to je v pohodě, ne? Ne, ty sedačky takhle sebou hnuli a nám už padla sedačka. No tak asi logicky, že to, když to jede, nevím, 140, kolik to tam jelo, tak asi logicky. Já pořád musím zmačkat to kvéčko, aby mi nedalo rychlo brzdu. Zase. A jsme tady. Kámo, mi neříkej, že tak dlouho tady budeme stát. To si můžeš normálně i vystoupit, lebo to tak dlouho budeme stát. Kolik? Řekne to zabije. No dobře, tak si Benton, počkáme, asi před náma něco jede. Hampton Hargate, Water Newton, kolik minut maximálně? Leighton Stepford Road, víš to, 30 sekund. 30 sekund? Faymeer, jo. West Coast, Milcastle Racecourse, Milcastle, to není ani, že bychom počkali tak hodně dlouho. This train has three coaches. Jo, jak víš co, je to opravdy. A teďko si představte, že teďko vědete tady tom vlaku, jo? A nejenom. Vy řídíte ten vlak a najednou, můžeme jet, a najednou jede Samuel, ne, do vás narazí. A ty řekneš, Já zahoukám. No radši zahoukej, kdyby se náhodou tam objevil vlak. Kámo, a tahle z toho lokomotiva je hezká, jako, nevím. Hele, já zahoukám. Namali jsme tam, co tam bylo na tom návěstidle, výstraha 40 či 70? Já jdu na záchod, takže tady uděláš střih, jo? Ne, já mezi tím dojedu do další stanice. Ne, už to tlačítko dělo skumoro. Mezi tím, co Láďa odjel na záchod, tak my si dojedeme do další železniční stanice. Ale já hlavně si želám, aby Láďa viděl ten most krásný. Jako lidi, byste to viděli v tom videu, kde jsem jel s Jarou v tom expresu. We will shortly be arriving at
Když tady bude jednu minutu čekat, jo? Kdo by chcel tady jednu minutu čekat? Nemám to načtený, no, poráda. Hampton Hargate, Water Newton, Rocket Parade, Leighton Stepford Road, Leighton City, Fenmead, West Coast, Milcastle Racecourse, Milcastle. Možno ja pojedu pomalu, aby to Láďa videl. This train has three coaches. Som tu. Dobrý, Cože? Že teďka pojedeme na ten nový most? Jo. Víš, že jak som predtým tá zastávka menovala Benton Bridge, ne? No. Tak tam bol takový ten malej most, ne? Hm. Teďka tam bude kámo úplne gigantickej. WTF? To sa ti bude líbiť. Tak to rovnou můžem tomu říkat Karlov most. Jako neurážím Karlovo most, jo? Já si asi na tom udělám miniaturu. To se že jdeme po Karlovo mostě, jo? To se ti... Kámo, to není vůbec Karlov most, to je tam monstrum. To je monstrum, chápeš to? West Wyvern. Koukej, už ho vidíš? Benton Bridge. Vidíš ho? No a pak... Koukej! No, jako vidím, pěkný docela. Jo, pěkný. Docela velký, no. To je pěkný. Docela velký. To jo. Já bych do něj skočil klidně. Já jsem si udělal miniaturu, to tady prostě bude. Miniaturu pro video, chápeš, ne? We will shortly be arriving. No, to dělají hodně. Kámo, i ta zastávka je nová. Platform 2, Stepford Connect Service 2. A teď tu dělal můj kdysi dávno kámoš, aby se mu dělal. Hampton Hargate. On byl hacker. Rocket Parade. A ten vlak zletěl. Udělal si takový letecký průlet, jo? Milcastle Racecourse. No udělal si, ale dopadlo to. Kamo, my půjdeme do vody. My půjdeme do podzemí. Ježiši, podzemka já nesnáším. Nebo koukni se, koukni se, co je před náma. Kam jde ten kolej? Tak to je fakt... No, zatím jedeme na čas. Zatím jedeme na čas. A lidi, hlavně napište, jestli máte rádi metro, já jako nemám rád. Víte proč? Já mám strach, že bych se spadl do toho, jakoby žaloby metro, a já bych třeba šel, koukl by jsem se, a já bych uklouzl, a zrovna to metro by po mě narazil. Ten kamo, ty toho se nemusíš bát, víš co mají teďka metra v roce 2020? Jo, vím, musíš na každý stanici je tlačítko, že stop metra, když někdo spadne do koja, když to značkneš, nějaký cestující, tak ta zpráva přijde tomu strojvedoucímu, toho metra, a on to automaticky zastaví ještě před nádražím. To je pravda. Ale co by se stalo, že by třeba zrovna jel nový metro a aby to nestihl zmáčkou, tak. Záleží, kde spadneš v tom kole, kde spadneš. Jo, tady ta stanice je taky nová. Je předělána. A já bych udělal, že bych dal, kdybych já byl v 50 metra, tak já bych zařídil okamžitě takový dveře, jo, plexisklo, které by našlo se něčí, a že by aby tam nikdo nespadl. Jo, jasně. A tak v Londýně to tak je. To jsem slyšel. A oni to víš, jak mají? Oni to mají už dveře. Oni mají už sklo na nástupišti, pak mají dveře. A když přijedou metro, tak ty dveře se otevřou na tom nástupišti i dveře metra a zavře se to i rovnako a jede to. Já ti možno když tak po natáčení ti možno když tak pošlu video. Tak jo.
To bude hodinové. Kolik se kolik je? 15.49. My natáčíme už od 15, ne? Od 30, ne? Napište lidi dolů pod komentáře. Přesně v kolik jste natáčeli. Hele, já tam to názvuji, že napište Samuel Strojvedoucí, Láďa, já nevím. Láďa je, napište do komentáře, já dám do názvu videa, že hashtag Samuel je strojvedoucí a hashtag Láďa je pasažér. Ne, já vím, fuj, to vypadalo, kdybychom se vykolejili. No, to jsme tam jeli s Toukou na výjipu. Ne, já vím, co podobnou napište. Hashtag Láďa je trdlo. Taky, že jsem nikdy trdlo, víš proč? Já vím, lebo děláš blbosti. No, nikdy jsem udělal blbost a spadlo na mě kolo. A tenkrát jsem se i zlomil ruku. Wow! Na fotbale, wow! Tak to se vykolejíme! Wow! Dobrý. A tak byste si představili, že kdyby tady to byl reálný vlak, vy byste jeli s ním a nejenom by se převrátil. Projíždíme zastávku. Tady je hned přes. Kamá, tady to je taky nový. Pamatuješ si, že by to tady už bylo dávno? Počkej chvilku, já potřebuji si nabíječku dát. Kamá, tady jsou ty vrtule. Ale jenom jedna. Jo, je z nich tady víc. Budeme mít spoždění. Tam je dobrý. Jsi ale rozkoč. Pojď. Není ti zima. No. Budeme mít spoždění. Počkej. Roztáhnu. Ne, nabíječku. Nebo jedině bychom museli pak i trochu přesunout ten stůl. Já jsem to. Ty to tam prosím píde. No jasně. Ne, to jsem tako se podívej. This is Walter Newton. Máme minutový spoždění. Kámo, mě to asi diskonetkne. Mně nefunguje Wi-Fi na teď. A je, je. Já nemůžu ani zvládat. Ty kurco dal mapu, ani nevím jak. Dobrý už. Hej, jak? Dobrý, M-kem se dává mapa. Počkat, a my jsme modrý, jo? My jsme modrá, takže tekon... Já tekon hledám opravdu. Příští stanice, Rocket Paradise. Spoždění, kamal, jak tak koukám na tady to hezkou přírodu, co tady přidali, musím říct, že to prostě suprově. Jo, někdy by to bylo v realitě. Mhm. A škoda, že v reálu to tak... Video, to bude hodinové video, koukni se. Škoda, že v reálu to tak není. A tak jo, my na Slovensku, víš kamo, víš, jako máme my na Slovensku trať? Jo, to jsem viděl, já jsem jednou byl. Má 22 tunelů. To jsem nikde slyšel. We will shortly be arriving at Rocket Parade. Black přijíždí. 53. Ale dí, a že už je škoda, že prostě nemůžeme tekon chodit ven, že je ten covid. To je prostě smůla. Kámo, víš, kolik ještě stanic nám zostává? 15. Nevím. 15 nebo 16. Ještě 10 stanic. No, tak opět jsem se zmýlil. Pokud jsem to počítal dobře, jo. Ty se vyznáš ve vlakách. A jedeme na první hlavní nádraží, jedeme, jo?
první nádraží, a to už velký. A to je Leighton Stepford Road. První hlavní nádraží. No, aspoň. OK, už jsme tady. Leighton Stepford Road. A jsme tu. Tak rychle. Jo, jo. To bylo asi tak na 20 metrů. No jo, to je pravda. What the fuck? West Coast. Milcastle. A ještě můžeš jíst trochu. Milcastle. No, dobrý. This is no. Kau, poslíš, tady ještě před náma měl jet jeden vlak, ale ten má spožděný. Kam on nere, poslíš, on má spoždění tak velký? Ty to vidíš? Na tabule, za náma. Za náma? Kámo, on mal, víš, před kolikama minutami on už mal sem přijet? Před 10. Ne, před 18 minutami už mal sem přijet. Hej, já to tady vůbec nevidím. Nebo už odjíždíme. Nebo možná je AFK. Poslíš, teďka pojedeme na tu nejkrajší, na tu krásnou stanici. Chceš vidět jakou? Ano. No, uvidíš sám, nechceš překvapit. Já vždycky řeknu ano a každý mi řekne, nech se překvapit. Úplně každý. Asi tak už 20 lidí, mých kámošů, mi už to řeklo. Takže... No, zahoukáme do tunelu. Já to tam nejde. A jsme tu! V tuneli! Koukej! Koukám. No co, líbí se ti? Jo. Dej to bych se chtěl vidět doma. Budu rád, že máš takovýhleho kámoše, který má takovou strašnou ferou. Milcastle. No, to má... West Wyvern. Takováhle stanice v reálu existuje, a to vo Vídni, a já jsem na té stanici byl. To nikde, to není v České republice, to vím. Poslíš, toto je aj vo Vídni. Já jsem tam byl, na té stanici v podzemí. A to mi bylo, já nevím. Nevím, kolik mi to bylo let. Pěkný, moc pěkný. Může něco tady vypípovat teď, co já řeknu za sprostý slovo. A já slovím mi krak. Ne, teď to je hodně sprostý slovo, takže tak... Welcome on board this Stepford Connect service to West Wyvern. Jak to? The next station is Edgemead. Do prdele, do piči, proč, do kurva, No lidi, tak Láďa to už řeknul, takže už to má, už to je za nás. A tady musím pejskat. Nebo je přes. Kámo, už budeme natáčet za chvilinku hodinu. No, když to tak vezmu, tak 3 minuty ještě. 3 minuty a je hodina. A pak já budu řídit, jasný? Pokud mi teda vyjde video natáčení, uvidíme. Když tak to dáme na 2 díly s tím tvojím řízením vlaku. No, že bychom to udělali pak pondělí to další video. Jo. Ale ty máš tu, jak se to říká. Jo. My nemáme. A napište mi pod komentáře, jestli vy máte, my nemáme. Ale jako máme úkoly. Už jenom 2 minuty do hodinového videa. No. Milcastle. Takže to natáhneme ještě na 2. díl. A já pak něco řeknu Samuelovi po natáčení. A to je překvapko pro vás. No, tak to mě zajímá. Možná to nebude překvapko, možná pro Samuela nebude, nebo jo. Kámo! Nezdá se ti, že už jedeme nějak hodně dlouho. No takových 25 minut se zdá se mi. Zofra jsem ještě tak dlouho. Bože. To je na zabití.
Nevím, kdo by chcel tady to video koukat celý. Welcome on board this Stepford ještě když vydám ten film Nezastavitelný vlak, to bude. Station is famous. To mě zajímá, jak bude vypadat, já jsem ho ještě ani sám neviděl. Takže nevím, jak budu stíhat videa, teďka ty videa, lidi, nemůžu vám absolutně slíbit co a jak. Minuta do hodinového videa! Jedině, že bychom pak ten Nezastavitelný vlak by si musel přetáhnout do na úterý. Jo, no já už, kámo, teďka půjde krásný most, teďka půjde další krásný most. Vypotkáváme sami jste pěkný. A budeme projíždět i cez depo. Jo, tak to jo, tak to mám rád, to depo. Jo. Jo, jak to, že nejsem celý na nástupišti, jak už tam jsem? No bo jo. A lidi, mám na vás otázku. Možná to nebude pro vás otázka, ale kámo, ty lidi to asi. Nebudou, ty lidi tu otázku ani nebudou slyšet, protože oni to celý video určitě koukat nebudou. No, a no, dobře, to třeba a dobře, můžeš to řeknout. Byli jste, no už je to hodina. Jo, a byli jste někdy v Chomutově v depu na vlakice kouknout? Já jo. A byl tam i ten, jak se jmenuje? Ale tam byl venku. Jak se jmenuje ten vlak? Stříbenejší. Slovenská strela? Ne, žabotlam. Je žabák. Poslyš, já jsem byl v depu třikrát. Tak, čtyřikrát, lol. Tak, kámo, jedeme na to. To byl Chomutov a pak dál nevím. Ale jak v Bratislave. No jo, to jo. No jedeme na to, budeme projíždět depo a pak ten most. Připraven? Jo! Jedeme! Tak to se napiju! To se napiju na to! Koukej se na to! Ty vogo! Koukej se na to, tady stojí Express! Vidím, tady je Express! Ale... Tady jsou vozy připravený, odstavený, všechno pomíšaný. Vidím, hustý. A teďka jdeme na most, koukej! Tak tady to, kdyby chtěl někdo zkusit dungee jumping a kdyby tady to existoval, tak to by udělal jenom borec. Kámo, dobrý most, co? Jo. Tady to by buď udělal jenom borec, ten dungee jumping na tejto mostě. A nebo by nějaký blázen by to udělal. A tady máme hnedka zastávku. Už to je hodina a jedna minuta, to točíme. Hodina a jedna minuta. Jo, ale na YouTube to bude vypadat jinak. Ja. To bude možná tak 18 minut. Když to přestříháš, něco tam. Jsme tady. Ještě kolik stanic, prosím tě. Už je nám 3 stanice, už je nám 3. No, já jsem chtěl říct 3. Your attention. Stepford Connect. Pak asi tam ukončíme na té stanici. Počkej, ticho. This is due to a member of train crew being unavailable. 18 minut. Takže 18 sekund máme. Počkej, poslyš, ten típek. Co mal jet před nama, co mal zpoždění 18 minut, víš co teďka hlásili? No. Že je zrušenej. Budem trčet. Jo a jinak lidi, na probolouci video si koupím novou trať, která je ještě hezká. Je sice krátká, ale na YouTube, když jsi mi viděl, je prostě pěkná. Už mám na ní peníze a na budouce koupíme a jedeme. Jo a hlavně, jestli chcete od Samuela merch, tak ale něco nám slíbíte, je to tak? Spíš od Samuela něco slíbíte. A budeme... A pískám do tunelu, holkám do tunelu. West Wyvern. Když dáte třeba do roka nebo do 2021 a do května do 2021 slíbíte, spíš dáte 400 nebo 500 odběratelů, tak udělá merch, je to tak? Já mám ale teraz 207 odběratelů, to ještě nedáme, co? To asi neděláme, to maximálně ten druhý rok dáme.
No je, hele lidi, já jsem se rozhodl, že teďka do konečné stanice to budu hrát z prvního pohledu, čiže ze kabiny strojvedoucí. No to je pěkný. Tak no, tam byly hodiny koleje, co byly asi připraveny na rekonstrukci. Calling it Milcastle and West Wyvern. This train has three coaches. Kamo, nevím jak tobě, ale já už jsem hrozně unavený. This is já ještě jako třeba ne, mě to baví, ale... Jako já to ještě dávám, jo? Já to jakože zvládám, ale jak je to dlouhý, to ty prostě unaví. Mě zase nebaví být ten, ne strou vedoucí, ten pasažer. Ale když jsi pasažer, tak si taky vyděláváš, koukni se. To mám pravdu. Teď už mám... Co? Když jsem to hrál naposledy, tak jsem měl tisícovku. Jak to, že mám takovou jenom 60? Postiž, už to je jedna hodina a 4 minuty, ne, co jedeme. Ne, to ne, ne, ne. Co se děje? Co se děje? He? Co se stalo? Ne, já mu to spadlo. Kamo? Kamo, hele, je to asi diskonec. Hele, tak se napoj znova a čekám tě na zastavce Milcastle, jo? Welcome on board this Stepford Connect service. Je to diskonec. West Wyvern. Lidi, máme nejmenší problémy, to najdešte. Nevím pro, ale prostě mě to vyhodilo ze hry. Ne, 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 co se stalo? Milcastle. Jakože? Ty vogo, neříkej, že musím úplně restartovat celý počítač. No tak to asi, jak to asi dojedu, bys to věro. Tak to dojed za mě. No tak omlouvám, tak hele lidi, omlouváme se za potíže, že to se děje. Tak já už to asi nestihnu. No a bohužel už nestihneš, protože už nás to je poslední stanice. Tak to můžu se teleportovat to jenom do té poslední stanice, jenom se kouknout. Ale se koukáš. Jak se ale jmenuje? Počkej, hned ti řeknu. Víš, jak se jmenuje? Ne. Jmenuje se dvojité V West Wyvern. West Wyvern? Jo, já pojedu West pomalu, Wyvern. Abys to... Hele, já pojedu pomalu, abys to stihnul, jo? Jo, West Wyvern, ale budeš mít spoždění. Nevadí, ale tak to už je konečná. Mám 3 minuty, abych tam přijel. A ty budeš mít spoždění, tak víš jak. No tak to. A já možná to... Už jsi se tam portnul? No mi to asi... Já možná ani tam nemůžu, mě se to furt načítá. Já jedu jenom z tisícovky. Takže ty to možná nemůžeš, takže to můžeš rozvolit na plný pecky. Poslyš, já jedu jenom 40 km, víc pomalím. Pomaluju. Ze 40 zpomaluju na 24 km. Tak to můžeš rozvalit na plný pecky. Proč? Mě se to tady načítá, tak... Mě se to tady furt načítá. No dobře, tak to tam dojedu, no. Tady dáš 3, jo? Ne. Už to dojedu. Už to hezky dojedu, no. No tak pak na mě budeš tam čekat. Dokud já se tam neteleportnu. Jo, jasně. Tenhle ten problém chápu. A my se pak ještě na něčem dohodneme, kdy vyjde tady to video, anebo ten nezastavitelný vlak. Uvidíme co jak. Já bych dal se první ten nezastavitelný vlak. No asi ano. Že tebe trval hodně dlouho, viď? Bohužel, hodina. Hodina? Ale ono to bude zestříhaný, tak v pohodě. Tak to jo. Už tam budu přijíždět. Já zatím, furt se mi to načítá. Než se tam napojím, tak dáš tři, jasný? Že vás to nebude bavit. Já budu lidem něco říkat, já už jsem tady.
This train terminates. A ne, já nabourám do zarážedla. Nebo ne? This train is the service from. Tohle je velký špatný. Já nabourám. Ne! Já jsem nabourám. Bohužel, kámo, já jsem nabourál a vlak se mi vymazal. Dopravní nehoda. Na mě se vymazal. Kámo, ale já tam můžu jet znova a já se můžu respawnout z toho depa. Kámo, já se respawnu. Já se respawnu z toho depa, z toho hra na to. Hele, spavni, tak budu na tebe víš já čekat. Víš na jakou stanici se spavni, víš na jakou? Na jakou kolej? Westercoast, respavni se na stanicu Westercoast, u toho velkého mostu. Nejsem tam toho, ale víš jakýho. Ten u toho depa, no, ten velký most, jak jsme jeli, hele, rozhodli se Westercoast. Dvojité V je na začátku. Takže mám dát tu modrou, jo? Já modrý konek a Westercoast, já už jsem tady. Westercoast. Tak, musí na mě čekat, mě se to laguje. Lag přijíždí. A ještě tu najít, tak to. Lag je tu. West Wyvern. This train has three coaches. Western. Budeš mít spoždění, ale to nevadí. Ventona, Western. This is Westercoast. Počkej, tady mám. Ne, Ventonovator, Legendocity. Westercoast. Jo, ale možná to tady mám. Westercoast. Je to no tak? No jo, já tady čekám, rychle. Westercoast. Rychle. Tak budeš mít spoždění, to nevadí. No co? Mě se to totiž lehne. Spavnout. No pojď. No, jsem tady. No, víš? Jo, ale tamhle ti vidím. A už budu odjíždět. What the fuck? Já nemám ani na četlovku. Zavírám. Tak tady se rozloučíme. Zavírám dveře. Tak tady se rozloučíme, ne? No kamo, hele, už bysme to mohli dojet. Zase. Ještě to dojedem, tak zavírám. Tak se měj. Čau. Tak odjíždím. Ze mě. Rád se tě pozdravím. Ty jsi nenastoupil? Harry, co se stalo? Co, disconnect? Wow.